Čauky. Ale prostě... Ahoj. Dobrý. Pozdě, ne? Pozdí příchod. Já ty jsi odpálená. Co? Jo. To jsem stihla. Já se omlouvám, že jsem pozdět, ale tentokrát to bylo oprávně. Ašu, pořádnou výmluvu. Byla jsem u doktorky, zjistila mi astma. Kašlala jsem asi 2 dny, prostě v noci jsem se hrozně budila, takže se omlouvám. Tak jestli je to zdravotní důvod. Ale byla jsem u doktorky, mám potvrzení. Máš potvrzení, takže... chceme ho vidět. Jestli... Dobře, nemám ho teď tady. Ale. Angie se sem chodí jak do Disneylandu. Ta přišla je minulý pondělí vodně jako později a nic takový. Moc netrápí, ona se vlastně ani neomluvila. Ona prostě přišla, řekla čau a ani třeba jako řekla pardon, lidi, jsem tady bylo hodně pozdě. A spíš nás to mezi jako prostě vůčemu programu, jsme na ní prvně čekali, pak jsme jako řekli, jdeme točit bez ní. A tak, no, takže. Je to takový blbý, máme je to nějakým způsobem naše práce, takže bychom se měli za mě chodit prostě včas. A i když máme nějaký zpoždění, tak by to rozhodně nemělo být 9, 10, 11, nějaký 4 hodiny třeba. Mám pocit, že Angie má trošku na háku tady, no. Myslím si, že jako jsem nepřišla asi úplně moc soutěžit a je to škoda a mrzí mě to, protože tohle je prostě nějakým způsobem soutěž a je potřeba soutěžit, aby to bavilo nás, aby to bavilo diváky. A Angie, víš, sem celý dopoledne nepřijde jen tak prostě a pak řekla jsem u doktora, jako má nevím, no. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.